Takže tady začneme prohlídku, tady je vstup do bytu. Tak. Rozsvítíme. Takže tohle je první pokoj. Takhle se podíváme dokola, který se většinou užívá jako obývací pokoj. Tak, tohle je panoramatický vlastně pohled a tady vstupujeme do kuchyňky s dřezem, se sporákem. Tady je výhled do zahrady. Tak já to zkusím zpomalit. Tady je potom samostatný vstup do sklepa. Já chodím jinudy, takže tohleto tady vás nikdo nebude rušit. Tady je potom vstup do komory s policema. Tak, ještě zhasneme. Tak, teď se ještě podíváme na druhou stranu. Tak, tady vidíte vlastně i troubu. A tady je vlastně průzor celým bytem. Ono, jak je tady světlo, tak to tam dál není vidět. Takže zase projdeme tímhletím obývacím pokojem. Tady je okno s výhledem na garáž a na druhý dům. A teď se podíváme tady do koupelny. Takže tady je koupelna. Já to zkusím takhle s odstupem. Tady je mísa, umyvadlo a vlastně menší vana. Teď se podíváme z druhé strany. Zrcadlo, tady to jsem já. Tak, tady vidíte, jsou i úložní prostory nahoře. Jo, takhle je to vidět. Tak a teď vycházíme z koupelny. Zpátky zase do toho vlastně prostředního pokoje, který je průchozí. A půjdeme vlastně do toho posledního pokoje, který slouží většinou jako vlastně spací zóna, ložnice. Tak, tady si rozsvítíme. Tady je rozkládací gauč, který může sloužit jako dvojlůžko, skříň, počítačový stolek. Teď se vlastně tady podíváme, tady ještě taková vlastně police, kam se dá ukládat. A teď se ještě podíváme na výhled z okna. Zase ono to trošku, já to tady odhrnu, záclonu. Tak, tady je vlastně pohled přes zahradu do ulice. A teď, když se otočím pomalu, tak vidíte vlastně průzor celým bytem, takže tady je ložnice, obývací pokoj, kuchyň a po levé straně je ta koupelna, kde jsme byli, dveře do koupelny, a tady je vlastně východ z bytu, kde naše prohlídka končí. Děkuji.